Neuralink je na vzestupu. Biotechnologická firma založená Elonem Muskem nedávno oznámila významný pokrok ve svém projektu implantabilních mozkových čipů. Po prvním pokusu s lidským pacientem Nolandem Arbaum, který je paralyzovaný od ramen dolů a dokázal pomocí implantátů ovládat kurzor na počítači, hrát videohry jako je Mario Kart nebo Civilization a dokonce se učit jazyky. Významný je i fakt, že Neuralink získal povolení od amerického úřadu pro kontrolu potravin a léčiv FDA k dalšímu testování svého implantátu u druhého lidského pacienta. Společnost plánuje provést až 10 dalších pokusů do konce roku 2024. Vize Neuralinku je umožnit lidem s neurologickými poruchami komunikovat, pohybovat se a integrovat s technologiemi přímo pomocí mozkových signálů. Kromě toho se očekává, že technologie Neuralinku může jednou pomoci při léčbě různých onemocnění, jako jsou třeba Parkinsonova choroba, epilepsie nebo dokonce Alzheimerova choroba. Za mě naprosto skvělé.